Určitě si vzpomínáte na to, jak jsem natáčel vlastně Call of Duty 2, tady když jsme hráli. Takže tohle by neměla být nic moc novinka, je to Call of Duty World at War nebo Call of Duty 5. Je jedno, jak to pojmenujete, my to říkáme nové Call of Duty 5. No a zkrátka budu natáčet zase tady na intru to, co tady hrajem. Akorát má to jeden malinký problém, ta hra nemá zvuk, takže tady budu slyšet akorát já a lidi okolo občas. Ale je o to, že by to nemělo být problém, protože ty nudné části, kde by nebylo slyšet nic, stejně vystříhám a udělám to z toho spíš takovou trošku montáž, protože nemá cenu tam nechávat celý ty dlouhé hry. V těch dvojkách totiž se jakoby bojovalo mnohem víc než tady v tom. Tohle je takový, že fakt chvíli se tam nemůžeme najít a je to nudný chvílema, takže se stříhám z toho, co půjde a uvidíme, jak to bude vypadat. Takže doufám, že se vám to bude líbit. A když tak teda dejte like nebo odběr nebo napište nějaký komentář a užijte si zbytek videa. No. Ale ty lagy jsou fakt špatný. Já to vzal, že to odhodím zpátky, ne? Hej, on byl přímo u mě. Hurá! Teď se mi zdálo, že jsem někoho viděl. To radši nechci vědět, kde je Ondra. Jo, Ondra tě zabil a zachránil mi tím prdel, nevím vůbec, kde je. Co to? Jak kreten? Tak to jo. Kolik jsem dal teď? Je on někde vedle mě? Dej to zpátky, jo. Já doufám, že to je na tom videu slyšet, protože tohle bude prdel. Zkus něco jiného, než... Počkej, co jsi tam dal? No, probodnu. Dej tam lehčí naopak, ať skáčem. Dej tam tak nula, v tom budeš zvlášť jako kotí. Počkej. Počkej. Sleduj. Stěžuje. Cože? Jo, barel. Tak on byl hnedka vedle mě, no. Kurva.
tam hrozba. No jasně, jeden z jedných. Jsi dobrý mentál? Aha. Ona? No, asi ty. Mini. Máš mini? Ne, ale tak oni tam jsou. Nemám mini. Ne, když jdeš mimo mapu, tak jsou mini. Ty vole, on tam je, kryto. Ty vole. MP40 na takovou dálku, jo. No, přesně odtuď, vole. Tady pobíhá nějaká tichá smrt okolo mě, to se mi nelíbí. A dobrá slipa, no. No, už jsem si říkal, že ho nezabiju. To. Si mohl se skočit, vole. Jako nic proti, ale já jsem ti dal headu. No? No? Prostě jako jo, no. Takhle to úplně normálně funguje. Ale máš to natočený, jo? To RPGčko. Já vím, já jsem na to koukal. Aha, já jsem to prohodil skrz, jo. To jsem šikovnej. Bylo to asi bazooka M1, ale... Ej, nejsem tady nějak... Ještě. No, ono to hlavně, že to má prostřetelnou podlahu, víš, o to jde. Ty vole, jsem blind. Tuhle ten sniper. Ježíš, on je přivolal proti mě! Já to viděl na toho radaru. Na pravou vodku, tu ode mě, tady? Počkej, to mě nezabil ten, co běžel proti mně. O to! Ne, já nechci, nechci, nechci! No, ten pičuš tam po mně stří snajpkou. Tě neví, nebo já jsem věděl, že tam seš, ale ne přesně, že seš úplně takhle blízko.
Takový kousek. Pacha škody. A nevím. Ne, jsi mrtvej. On tě kuchne dožil. To je dobrý. Na čtvrtý pokus, ale je to zubu. To je jeden, dva. Kamu, dvě. Já už budeš ticho. Co to je mrt pekačka? Ne, to je můj pekačka. Takže hrvá ty taky tajt. Opomněl jsem. To je šlára. Ty jsi krásně skrčil. Já tak jak jsem to udělal. Ty už umře. Hoď to je pegečko. To neumím. Pětku zameš a vystřel. Všechny způsobem. A proto v sobě jdete kulometr. Teď víš, odkud střílel, vole. Ty jsi nem dělal, odkud hodil tu fotku. Nebo čestný. Ale to není přesný. O. Skurve mi dělal, co na to. No jasně. Vlád. Jak to je? Pochopil jsi. Komu jsi do něho, ale do něho. Jak ty ten kill streak má tak dva. To je čurá, kola. Jsem já, kola. No, teď jo. Tak jsi píčka? Já jsem ho instantně se jim. Co to? I to ani nebyla heda. No, já chápu, ale jak mě zabil. Nazdar, vole. Seriously. No jasný. Jo, to je vykočený. Jo, a Ondra, mrt. Nechápu. Zatem mám.